Kasparov is on the first position, and there are two racers with the same time, 135.66, on the same place. A teď už je tady David Kubeš, včera šestý, dnes po prvním kole na čtvrtém místě. David Kubeš vůbec poprvé vlastně v téhle sezóně mezi staršími žáky, takže se trošku rozkoukává, i když on už je sám o sobě vzrůstem velmi vysoký a určitě nabere ještě nějakou svalovou hmotu. A David Kubeš je v cíli na prvním místě. 69 setiny náskok. David Kubeš je novým vedoucím závodníkem průběžného pořadí. Za ním je ta dvojice.